Tak zpátky do Plzně, protože tam proběhlo jedno zajímavé velké loučení. Milan Petržela už nastoupil jako váš soupeř, ale nezapomnělo se na něj a on byl velmi dojatý. A mimochodem, před zápasem ty jsi mu, Dané, předával kytku. Mm-hmm. Není to jako divný chlap, když dává chlapovi kytku? Já jsem to taky říkal, ale... A ty jsi ji vybíral? Ne, to kupovat? Ne, to ne. Ne? To je... A líbila se ti ta kytka? Taky jsem takovou dostal. Jo, a ještě ke kytce, když předáváš někomu kytku, většinou se dává jako polibek takový přátelský, tak to jste neudělali. Ne, nelíbali jsme. Ne, a řekni mi, jak dostal u banka. No. Jo, tak určitě to bylo krásný, jak on byl rozechvělý, jako viděl jsi to na něm? Jo, tak Milan je zrovna jeden z těch, který v té Plzni jako opravdu toho zažil hodně a myslím si, že to hodně prožívá. Tady to možná na něm nebylo, ale bavil jsem se s ním i po zápase a byl z toho takový jako na měko, protože i během zápasu opravdu si zasloužil ten potlesk těch fanoušků několikrát a myslím si, že mu to udělali moc pěkný. Dokonce on nabídl historický okamžik, protože vyloudil i úsměv ve tváři Pavla Vrby, což v poslední době nebývá časté. Tak Pavel Vrba je takový jeho adoptivní táta. Takže. No a Milan Petržela říkal, že by rád zašel pak na večeři s bývalými parťáky nebo stále kamarády, ale dneska už soupeři. Tak byli jste na jídle potom? Ale tak já jsem jel domů a myslím si, že kluci taky s ním nešli. Že nešli? Že se to nehodilo úplně. Já si myslím, že jediný Milda byl spokojený, protože nějak ten večer, i když samozřejmě asi nebyl rád, on to psal už v tom rozhovoru, že on bych se chtěl samozřejmě za Slováckou vyhrát, ale zase věděl, že by tím ublížil Plzni. No a nakonec se to stalo. A Eva tady tak jako... Ne, já jsem si chtěla, ta 372, to bylo kolik dní? 372 zápasů. To je hodně. Já si myslím, že před ním už je jenom David Limberský. Jinak on je druhý takhle nejúspěšnější. No z těch současných aktivních hráčů vůbec v rámci celé ligy teďka mají nejvíce startů právě Limberský a Petržela. Tak Milan má to štěstí, že vypadá furt na 19, takže... A je mu 630. Je mu 630 a to je jediný kluk, podle mě, který může konkurovat Pavlovi Zavadilovi a bude hrát stejně dlouho jako on. Pokud ho teda někdo bude chtít. No, to taková muší váha, to víš. To... No, a říkáš je. Pavel Vrba, že takový jeho adoptivní táta, tak v kolika ho tak jako adoptoval? Podle mě už nikdy, když ho trénoval v reprezentaci v nějakých 17, možná, aha, tak už si k sobě našli cestu. A není v tom něco víc, ty? A co jako? To taky nerozumím. No to ještě tady to téma máme, to globální oteplování. Dobře, až na konci.